Zdraví vás Dej.cz u nového videa. Je to druhý part z Terrarie. Někdo mi říkal, já jsem teď hrál chvíli z offscreenu, pokud to někomu nevadí. Tak jsem to hrál v offscreenu a tam jsem našel nový meč. Tenhle to není, je to tenhle. To opravdu tento. A tady jsem našel nějaký poušny. Udělal jsem si tohleto. Nečítu, přísahám. Nějaká hodně světla. Tady jsem si to udělal podle něho, tady jsem si chvíli udělal tohle. Není to hezký domeček, ale není to na hezkost toto. Tohle je na ubytování. Tohle jsem si udělal taky. Tohle jsem si udělal taky, tady jsem si udělal potřeba ocel, tady jsem si udělal meč. A tady si to můžete přečíst. Má to hodně jako knockback, to je odhazování, je to hodně rychlý, má to 10 damage, critical, prostě má to 9% šanci na critical, pak máme plus 11 damage, speed jako rychlost, takže rychlost, ještě 5 plus critical damage je větší a dává ještě 15% větší knockback. Takže je to super, super, super. Takže, tak jdeme. Jdeme bojovat proti pekelným příšerám. Tak to je zombie a takovýhle ty musáci. Rozsviť. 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 Tak to se nečekal. Teď mi dalo kritika, ale já jí taky dal, nebo jemu. Další critical, dva za sebou, dobře. 10. A teď ho dáme. Myslíte, že ho dáme 8 damage, výborně. Teď je tady zabijeme jedně lehce. Tenhle je trošku rychlej, ale my mu dáváme pěkný damage. Tento meč je velice hezký a velmi silný. Asi dvakrát jsem řekla hezký, ale to nevadí. A teď ho je zabijeme lehce. Rozsvítíme si. Podíváme se dolů. Tady jsem ještě nebyl. Vidíte to? Co já? Čestka. Night potion, super. 11 silveru, se hodí. Rope. Takže víte, co já rope. A slow sticky. Nic nového. Hodíme si tam. Jo, to je konec. A tady si to hodíme. Taký konec. To je velká jistky něco. Leaf ore si vezmeme. Jak jel jsem nahoru, to nevím. Holy shit. Takže máme tady kamera. 50 života mám. Ten se mi třikrát nelíbí. A tady zombíci po mně dají to lezou. Všichni. Tak ale všichni to zvládneme. Tady můžeme vidět, že máme velice dobrý meč. A ten stačí třeba pro záchranu v noci, ale taky nám dávají dost velký damage. Oni. Třeba mě teď dali 19, pokud dobře. To si uděláme toto, toto, proboha, tady je zombie. O, kolik vás tady je? Proboha. Oh, 11 damage mi dal. To je hnusno něj. Dobré, 6 damage, 7 damage, 8, 7. Oh, 5, 7. Dobře, první je mrtev. Třetí, druhý. A tamhle je hvězda, a tamhle je silný oko. To já myslím, že Demonite Eye a Failed Star, a tohle je to slabší, ale tohle je to silnější, agresivnější a to nemám rád. Pěkně mu dáváme a má větší obrany. Sami vidíte, že jsme ho málem nezabili, ale málem. Jo, schodili jsme zombíka dolů a teď se dráme, protože tady už budeme mít světlo. Ano, přesně tak.
Takže praštivého nerušávám. Chtěl jsem luk udělat si, ale dávali mi to takový malý damage, že jsem nechtěl. Půjdem sem. Zapálíme si tady, ne zapálíme, ale uvaříme, nebo uvaříme si samozřejmě k jídlu. Jeden lead bar. To není tady lead bar. Tady je, nebo není, ale takže jeden lead bar. Tady máme dva orečka, dvě orečka, ne dva orečka, buď. A máme tady čtyři orečka, takže si už můžeme udělat. What? Chceme si něco upálit? Proba, kam jsem to dal? Si chci zjít. Takže si uděláme jedný bar. Takže to si děláme tři, super, super, to se nejvíc vidí. Pět, to se hodí, ty. Help. Jo, nerd, help, you would create weapon, jo, ale jak se dělá, ach jo, musíme dolů, ne, k skeletu, za skeleta, no, asi tak. A díva, máme výborný debič, uhý, zavřem si, jo, až si udělám si sem čestku dávat. Nechci si to dávat pak. Zase. Uděláme si torčky nějaký. Torčky. Dobrý, máme 60, to doufám, že bude stačit. Ale vypadá to jinak. Já jsem si to. Jo, dobrý. Už jsem si to opravil. Už jsem se koukal na nastavě. Jiná jiná. Nebo ne jiná, ale. Víte, co udělám? Udělám tak. Nech to tady. Několik zombíků na jednoho člověka. Samozřejmě, že zmátíme. 45 minut, samozřejmě. Ten ty mi dáváš jako. Já tobě, jo, to nechci. Odhodím tě, to neobecnu. Super. Takže samé jednotky zombí jednotky zničeny. Takže zase mám fail star, nebo jak se tomu říká, fail? Fail. Prostě tomu budeme říkat ten star. Promiňte. Offline. Děkuji. A teď můžeme hrát. Och jo, potřebujeme více dřeva. To uděláme. Uděláme. Tady. Ne, potřeba světlo, protože tam vůbec nevidím. Je pěkně úzké, takže no. No way. Holy shit. To se nám nepovedlo ani za nic. Jo, získali jsme mrtvolu. Dobře, my jsme parkouristi. To se ví. Dobře, dobře, zatím to dáváme. Dobře, rozsvítit na konci. Vidíte tu vodu? Jo, to je naše asi super voda, a tam je zombie, ještě skočíme se sem. Samozřejmě, že jsme originální a budeme kopat krumpáče, proč ne? Ne, já tam nedu. Proboha. Mě takhle tady dělat, nebo skákat parkour, dobře, udělali jsme si parkour.
Ale doufám, že to byl poslední parkour. Jak se... Sexuálně, jak se pan zombie parkourista s tím... Pane? Nějak? Tak v tom se něco musí stát s mým Tomem. O takhle velmi útní ve vodě to hrozný hra bojovat proti sezonníkama, protože oni dávají s těma dle ještě, tyhle jsou silný a mini lagy. Všichni zombie mrtví. On se spamnul někdy tady, super. A já jsem malem umřel, tak si dáme houbičku. Otevřem si, zavřem si. Půjdem zatím tle. Crafting, co je tohle? Aha. A co se dělá s tohle? Co to je? Simmons, the Eye of Cthulhu? Co to je? Není to... Ne, to je... To je ten obří oko, co vás zabíjí, nebo... Je to boss? To je hrozné. To bysme nezabili vůbec. Musíme do dolů, a já tady žádný neznám důvod. Jdeme. Jdeme do dolů, jsme připraveni, krajče, který na nás kouká. Další dva. Další dva. Další dva. Takže můžeme skákat. Můžeme. No, můžeme. Můžu ho zabít? Děkuji. Jump, jump. Jump. Dobří. Oh, máme na Cthulhu. Cthulhu, jak si to píše. Radši to nebudu psát, protože bych si musel napsat, jak se to píše. Umři. Což já chci zabít na jednu, ne na dvě. Náhodou ve starým teráry bylo strašně lehký získat právě ty věci a tady trošku těžší, nebo ne těžší, ale jinakší. Oh, ne, jinakší. Musíme si vykopat taky trošku jiného dřeva, nebo ne jiného, ale trošku dřeva. Takže takhle. Promiňte, maličký střih tady byl. Protože jsem něco musel udělat, ale už jsem tady. A je večer. Je už pivý den. Prší všude, jsou tady zombí, deštníci. Dejte nám hamburger, my budeme. Já tě zabiju, dejme hamburger, dejme. Nedám. To jsme dostali. Šeku? To one job. Jo, se zeptám tohohle, jestli se to dá vylepšit. Podle mě se to dá vylepšit. Crafting and this. Oh, to vypadá hustý, hustě. Oh. Co to udělá? Co to udělá? Aha, takhle. Tak to si budu chtít udělat. Co to ťuká? No to je zombie. Tohle je to strašně dobrý. Zkusím ho zabít co nejrychleji. Super kill. Zabít dobře. V noci jsem nedal nic dělat,
Mě to se bojovat jako hrdinové. Řekl jsem to ma. Tady jak ma. Tma. Expectrum patronus. Ne, to nefunguje. Tak znovu. Expecto patronus. Tak ne, no. Takhle se to dělalo dřív. Je, já jsem dal vlastně svý torčky. Tak znovu. Expecto patronum. Expecto patronum. Ne. Expecto patronum. V masku moři. Pijete mi krev, pro boha. Takže tady vám dávám super damage. Oh, to vypadá, že si já se jen tady zabijím trošku. Jsem z nich dostal těch, ne XPček, ale toho věcí, nebo peněz, aho, peněz, pitle plných peněz. Je goldfish, skončilý. Tak znovu, zkusíme expectum patronum. Sice to není modrý, ale expectum patronum. Vidíte, já jsem se tady očistil. Oh, super, expectum patronum si lepce. Sakra. Volně, tak se si skočíme sem. Ne, já to nevyskočím. O, já nechci sem tady zombie. Dva zombie versus jeden člověk. Omlouvám se, hra mi spadla, nevím proč, ale děkuji za pozornost a čus. Now greetings to the world, voice of the one big gangzilla alongside Skrillex, Symphono! Ooh-wee!